Ahoj všichni, já jsem Rozali, vítejte u dalšího videa ze hry Clash Royale. Dneska je na čase vyzkoušet opět rank, ať se přiblížím k té 12. aréně, k Legendary aréně. Dnešní rank budu hrát opět s mým Pekka Krtek deckem, tak doufám, že se mi bude dařit víc jak minule. I když to nebylo nejhorší, byla tam nějaká výhra, remíza i nějaká prohra, takže jsem dopadla plus minus na stejno, tak snad to bude dneska lepší. A ještě než začneme hrát, tak vám chci říct, že mám i sociální sítě, všechny je najdete v popisu videa. Mám Facebook, Instagram i Twitter. Na mém Facebooku se můžete dočíst, na jakých videích právě pracuju a na co se můžete v nejbližší době těšit. A na Instagram pro změnu dávám fotky ze svého osobního života, takže určitě mrkněte. No a jdeme se rovnou vrhnout na ten rank s tím mým krtkem. Kdo je tady třeba nový a ještě nezná můj deck, se kterým hrávám v ranku, tak vám ho tady ukážu. Je tady Pekka, mám tady Elektrovizárda, Gardy na obranu, Zep, Mega Miniona, Goblin Heart, Poison a relativně nedávno mi padl Miner alias Krtek, já mu prostě ráda tak říkám. Hodně jste mi psali, že s tím Minerem neumím hrát, je to docela možný, já se s ním učím hrát, nemám moc čas sledovat ostatní youtubery, jak se to kleško má nebo nemá hrát správně, takže se to učím za pochodu a zjišťuju, jaká taktika je nejlepší, takže mě za to neukamenujte a dávám první battle. Tak jo, mám proti sobě level 11, to není moc dobrý. Má na věžích víc životů jak já, takže já prvně se budu snažit zjistit, co má za karty. Budu hrát opatrně. Takže já dám dozadu Evize, má Gianta, takže já si semka dávám Poison rychle. A dávám si sem Goblin hatku. A jsem bez elixíru, takže nevím, jestli jsem to udělala úplně správně. Potřebovala bych na tu výčku dát gardy. To není dobrý. To není ani trošku dobrý. Ani trošku a jsem bez věže. Takže jsem to zahrála úplně špatně. On pořád ten jeho giant hraje. On pořád jeho giant žije. Jak to sakra udělal, že ten jeho giant žije? A já jsem pořád bez elixíru, jako to nechápu. Ještě si dále rage. No ty brďo, já půjdu normálně na 3 věže, první battle a já půjdu na 3 věže, takže tady bych byla ráda, abyste mi poradili, co jsem třeba v této konkrétní situaci měla udělat jinak, protože jako vůbec se to teďka nepovedlo, ani trošku se to nepovedlo. A já si semka dám Minera na tu víčku, rychle, Minera. Tak. A jako dívejte, ten, ježíš, já budu bez hlavní věže, 500 mi tam zbývá, jako já jsem mrtvá. A teďka nemám, já tady nemám nic, já tady mám Mega Miniona a ten drak mě mezi tím zabije tu Peku. Takže já jsem úplně v háji, já jsem bez hlavní věže. Takže mi poraďte, jak tady tu situaci zahrát líp, co jsem udělala blbě, protože jsem tu očividně udělala úplně blbě. Vůbec se mi to nepovedlo, tady ten battle. Ani trošku dá posledního, no a ještě má Barbariány. Jako marná snaha, prostě peká, ale prostě má mrtvou věž. No úplně zbytečná snaha, má mrtvou věž. Už jako... ach jo. Tak to jsem se teda zase předvedla. Koukám. To je zase souboj. Teda, ach jo. Já nechci jít na 3 věže, ale prostě tady já fakt, já jsem hrozná lama. No dívejte, to už jako to fakt nemá smysl, prostě jdu první souboj a jdu rovnou na 3 věže, no jako já jsem hrozná, já vím. Ach jo, nebudu si kazit náladu. Dneska je čtvrtek, vy se tady na toto video budete dívat v sobotu, takže já to teďka natáčím ve čtvrtek, mám před sebou svátek a víkend a Velikonoce, takže já mám dobrou náladu, já tady nějakým nepovedeným battlem si to nehodlám zkazit, já mám další battle. Myslím, že jsem za kamerou nahrála nějaký body, takže nějakou prohru si dovolit můžu.
Je, to byl ta hrozný souboj. Tak jo, má princezničku. Já si sem postavím i goblin hatku. Tak na tady toho si nechám peku. Nechám si peku, sem ka hezky dám, ať mi to nezničí. No, už mi tam stejně skočil na tu goblin hatku. Byl rychlejší, než jsem myslela. Škoda. Škoda. A já si semka pošlu minera. Nemám zep. Musím si nachystat zep. Dobrý. On se zaměřil na minera. Tak, a teď si dám zep. Šup, ne, škoda. Stihl tam dát knighta. Nějaký hit. Peko. Trošku jsem mu ubrala, ale ne nějak zásadně. Tady si asi dám Evize. Evize. Dobrý, Evize tam je. A budu šetřit elixír. Tak jo, zatím jsem na tom líp. A já bych měla postavit peku. Měla bych postavit peku zase. Mě skočí na věž. On mi skočí na věž. Nestihla jsem to. Ale ta peka mu dá jako dost, jako ubral mi víc, ale ne nějak extra, ubral mi víc. A teď já si pošlu minera tady na tu princeznu. Mám zep, dávám zep. Jo, dobrý, zničil mi princeznu, ne, on se mi tam zase nedostane. Já nemám dostatek elixíru, abych tam hodila Evize, nebo mám blbou rotaci karet. Já nevím. Jako snažím se nevyplýtvat ten elixír. Dám tady goblin hatku, on tam zase hodil tady toho. A já dávám tady ty. A dávám tady minera. Zkusím jinak trošku taktiku, nebudu si vyplýtvávat elixír tou pekou. Uvidíme. Mám si myslím teďka víc elixíru. On jde na tu goblin hatku a bude mrtvej. Jo, a mě už tady přetíká elixír a tady kecám. Takže já si dám dozadu tady toho. Teďka bych si tam mohla dát peku. A teď si dám poison na graveyard. Fajn, mám poison. Super. Zep. Rychle zep. Super. Evize. Ne. Ne, přežije. Přeží. Ne, sakra. Sakra, miner. Ach jo, tady dávám Mega Miniona. On furt žije, ten drak furt žije. Poison. Poison jsem si měla nechat na graveyard. Já už tady, to bylo zbytečný ten poison. Já tady vyšiluju. Tady začínám vyšilovat. Musím si dát peku na obranu semka. A musím hrát opatrně, nesmím ho k sobě pustit. A já už tady začínám panikařit, takže já si sem postavím goblin hatku a potřebuju Evize tady. Potřebuju Evize. Rychle Evize. Šup, jo, super, Evize. A tady si postavím minera. Miner jde hezky na tu princeznu. Dobrý. Teďka se to myslím povedlo docela. Dobrý. Umřel. Postavím peku zase. Dávám další goblin hatku a potřebuju Evize, rychle Evize, šup, Evize, honem, dojdi tam, ne, nedošel tam, dávám dalšího tady toho, sakryš, jo, ne, remíza, já se tady snažím, toto byl hezký souboj. Bylo to hodně těsný, remíza, tak je dobrý, že to není prohra. Tak ten třetí battle, doufám, že bude výhra, tak jdem na něj. Já vždycky začnu panikařit, začnu tam házet jednu kartu za druhou a to není dobře. To není vůbec dobře, jako vidíte, já si mnohem víc užívám ty friendly battle, to je prostě pohodička, klídek, tam o nic nejde, hihi. A tady to prostě, ten rank, to jako tam už o něco jde a já vždycky začnu panikařit a je to. A to teďka jsem asi udělala blbost. Tady dám zep. Tady jsem udělala blbost podle mě, protože ti gardi jsou u toho exíka úplně na nic. A já šetřím elixír, nebudu nic dalšího dávat, šetřím elixír.
Co já tady dám? Co já tady dám? Já nevím. Tady nic nemám. To bylo zbytečný, zase jsem bez elixíru, já vím. Vy mi budete psát, že prostě vyplýtvávám elixír zbytečně na obranu, i když to není nutný. Já to vím, já to prostě dělám a je to můj zlozvyk a nemůžu se toho zbavit. Prostě já to vím. Tak já si semka dám tady takhle toho Mega Miniona. Jo, on má barbariány, takže já si sem postavím peku. Ještě, že jsem si nechala elixír na peku a zep. Super zep. Fajn. No a teďka nemám elixír. Teďka uvidíme, co má dalšího za kartu. Takže já bych semka mohla hodit ještě minera. No a má tady tým. Super, ale jako něco, dívejte, jsme mu ubrali, jo, tady to musí být výhra. Takže už vím, co má za karty, má elite barbariány, takže peku si prostě vždycky musím nechat na ty elite barbariány. Za každou cenu. A já nebudu asi plýtvat elixír, to asi takhle nechám. A tady dám Evize. Jo. On tam dal barbariány zase, on, jak to, že už má na ně elixír, rychle pekám a zep. Teď mi ubral docela dost, ale ještě, že jsem měla elixír na tu peku. A jak já to teďka udělám? Teď bych tam asi měla hodit poison. Asi tam hodím poison takhle. A nevím, jestli já si dám na obranu tady tohoto. On to hodil do poisonu, dám si takhle, vize, ne, zase tam hází barbariány, ne, zep, ne, krtek, zachrání situaci, krtek. Ach jo. Ty brďo, je to zase strašně těsný, já si tady dám piku. Je to strašně těsný, ach jo. Jak já to udělám, musím bránit. Tak, zep a tady jako ten miner. A zase barbariáni. Takže já dávám peku na obranu a dala jsem ju, i sakra, jsem tu peku měla dát dřív. Jsem tu peku prostě dala, mě zničili toho Evize. To je škoda. Toto bylo prostě blbě zahraný, já vím. Aspoň ta remíza, zase tady dám zep. Fireball, on mě zničí spelama, dívejte, on mě zničí spelama, už mám jenom 135. Ach jo, ničí mě spelama, má tady spely. Pekám, ach jo. Remíza, dobrý, vypršel čas, 67 mě zbylo na věži. Taková škoda. Dvakrát remíza, jednou prohra, takže mám teďka 3600 bodů, takže pár bodů jsem ztratila s tou první prohrou, která byla naprosto strašná. Takže nic, toto byl můj rank s minerem, žádná sláva. Pokud pro mě máte nějaký tipy k tomuto videu, ke konkrétním situacím, tak budu moc ráda, když mi to do komentářů napíšete, pořád se chci zlepšovat, budu se snažit hodně trénovat za kamerou, ať jsem prostě lepší a lepší. Chci se dostat do další arény a postupně i do toho challengeru, takže mám velký ambice. Pro dnešek už by to opravdu stačilo, aby to video nebylo moc dlouhý a dalo se na to koukat. Jestli se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně, užijte si prodloužený víkend, užijte si prázdniny. Ahoj!